Takže ahoj, já vás zase zdravím a natočím vám zase nějaký video. Doufám, že to nebude škrobený jako to video minule. Tak, co dneska budu dělat? Mám tady traktůrka a Vašíkovi bych chtěl ukázat, jak to bude vypadat s kolama starý, protože originál kola, co k tomu byly, to byly kola z Číny, takový plecháče, a bylo to hrozně lehonký, jo, takže ten traktor, aby opravdu měl nějakou trakci, tak musí mít váhu. A u tohohle traktorku je ta váha prostě potřeba dostat na kola. Já jsem to tam teda komplet přidělal, já vám to ukážu. Tady jsou poloosystery, nebo zvary, nevím přesně. A je to v podstatě jako když je to na vary globalu. Já tady ještě musím vyvrtat díry, kde budou zajišťovací koliky, aby ty poloosy nesjeli z té převodovky. Původní poloosa je tady. Takže tam je vidět i ten otvor, šestihran, který se nasazuje na ten šestihranej trn, který kouká z převodovky. A já tam tu díru musím doplnit, aby nám to celý neupadlo. Kola jsou nalakovaný, je to všechno dělaný vodní barvou, nebo vodou, ředitelnou barvou, tak. A já se jdu do toho pustit, ať je to hotový a můžem zase vyrazit. Ještě si jdu cucnout kafe. Koukám, že mě to uřízne hlavu vždycky. Tak to zkusíme zvýhnout. Je to lepší, no. Vidíte tam traktor? Vidíte. Tak jo. To je původní prokluzový pastorek, který tam byl. Já vám to ukážu. Jo, je to vidět? Je to vidět. Ložisko, náboj, chycený šroubami, to nevypadlo a v podstatě máte nějakých 350 stupňů možná. Na pohyb, ale není to úplně ono. Vašík to zná, Vašík to má. Takže ten ví přesně, o co se jedná. Tomu se tam i tenhle ten špunt utrhnul v zátěži.
tam to kolo dám zpátky a změřím ještě rozchod kol. Takže tohle to má 64 a Vary má 61. Já uvidím, na kolik se dostanu v podstatě bez úprav. Takže na tom šestihranu, který trčí z té převodovky, už je udělané osazení a já se dál nedostanu s těma poloosama. Takže uvidím, na jakou jsem se dostal vzdálenost a pokud to bude 61, necháme to bejt. Pokud to bude míň, máme smůlu, dál to upravovat nebudu. Pokud to bude víc, tak to necháme bejt taky. Změřit. Tak. Takže je to přesně 61, takže já to nechám a budu mít rozchod přesně jako má Vary nebo Terra. Tím pádem budu moct bez úprav použít i pluh nebo i příslušenství v podstatě Stery. Jenom nevím výšku závěsu, jestli náhodou není rozdílná oproti Vary nebo Terře, ale to už by se upravilo. Tak jo, tak jdem na to. Já budu muset podložit traktůrek, protože heber nedrží. Jsem si udělal dobrý s mlíkem. Co já tam dám? Já něco vrazím do heveru, aby se nemohl zavřít. Tak teď by to spadnout už nemělo. Tak, teď si ukážeme, jak je to vlastně sestavené. Kolo z Vary, je úplně normální kolo z Vary. Nic, co já jsem musel vyrobit, tak jsem tam musel dostat tenhle šroub. Jo. Tady jsou matky, tady je průser, já jsem tenhle ten šroub zkrátil málo. Jo, to jsem odřezal tu podložku, původně tam byla tadle podložka navařená na konci. Já jsem ji odbrousil, protože ta, co je originál na šroubu, má menší průměr než tahle, která se dává zepředu na zajištění toho kola. Jo, a ještě navíc Vary a nebo Terra to mají udělaný tak, že tenhle šroub jde vlastně skrz. Jo, je tam vidět díra, skrz celou nápravu. Tady to tak není, tady je to podobně jako u Vary Global, takže já jsem použil jen tu poloosu, šroub
jsem vrazil dovnitř. Tak se chyť. Jo. A jediná chyba je, že jsem špatně měřil a je o 20 mm delší. Takže budu ještě objednávat nerezový šrouby na chycení závaží, tak uvidíme, si neobjednám tenhle šroub originál na míru. No to je vlastně všechno. Ještě jednou. Jo, sem přijde terakolo. Podložka, která je do vnitřního šestihranu v kole. Tuhle druhou podložku tam dávám, abych vymezil tu vůli, o kterou jsem to udělal delší, než tam být nemusí. A klasika. A na druhý polo se to samý. A já jdu měřit a doufám, že neproměřím. Takže díra pro čep je 10. Já si budu muset vyrobit šablonu z drátu pravděpodobně. Proč dělám tu šablonu? Protože když se tam podíváme, a já bych to chtěl změřit šuplerou, já se potřebuju odpíchnout od téhle hrany. Jo. A téhle hraně já se prostě nedostanu. Jo, tady nevím přesně, kde je střed. Že já jsem z plechu zohejbal tohleto, tady se opřu, jsem na středu díry zhruba, protože díra je 10 a ty čepy jsou 6, jo, takže tam je poměrně hodně prostoru pro nepřesnost. Kocour se přišel podívat. Jo, takže já tam můžu tohle nasadit. Tady jedna ryska a můžeme vrtat. Tyhle ty šestihrany,
Když jsem ty polosy přines, tak byly vytrženy ze sváru, takže jsem znova musel převážet ty trny. Nevím, jestli to tam je zavařený málo schválně kvůli tomu, aby to šlo vyměnit, protože ten šestihrán, co tam z toho čumí, se nechá koupit jako náhradní díl, jako opravný kus. Jo, tak jediný důvod, proč to bylo tak málo přivařený, je, aby to šlo odvrtat, nebo jenom prostě lisem vyrazit, vytrhnout, vytlačit ven a zajistit tam novej kus, ale tyhle ty jsou krásný. Tam si myslím, problém nebude. Takže jo, tohle tam máme, kameru dám na místo a můžeme to oměřit. A vyvrtat. Někdy se mi stává, že mluvím, přestanu mluvit, myšlenky jedou dál, ale přestanou jít slova. To je takovej můj problém, no, někdy. Takže já mám vyvrtáno, ale nastal mě tady drobný problém. Na originál polose mi ten zajišťovací čep projde přesně skrz. A na ty nový polose to je nepatrně silnější. Takže tam, když ten čep dám, tak se nedostanu skrz se závlačkou, takže buď tu díru zvětšit, anebo sehnat jiný pojistný kolík. Ale asi seženeme jiný kolík, protože já tam mám v plánu dát tam ty kolíky, co mají péro součástí a je kolem dokola. Jo, takže vy nemusíte hlídat tohleto pérko, nestratí se vám a je to součástí toho pojistného čepu nebo kolíku. AKM2 vazelinka.
Už je to tam. Já starším štěstí. Tak. Zajistíme to vrátkem, protože ta závlačka tam nezaleze. No, kafe už mám tak ledový, že se mi tam vylíhnul lední medvěd. Je to hotový, no, půjdem to zkusit. Jak to funguje? Teď jsou obě dvě otevřený. Takže tam zkusím najít rychlost. Jo. Je opravdu. Náboj stojí.
za mě spokojenost. U závěrky, nebo budeme tomu říkat u závěrky, takže fungujou. Myslím si, že se to podařilo. Poloosy jsou teda ty nejdelší zvary. Nemusí se s ním ani nic dělat. Jen se tam vyvrtají ty díry pro ty kolíky. A jsou v podstatě doražený na to původní originál zapíchnutí, který na těch hřídeli, co vystupuje z převodovky, už je. Jo, takže tím je daná ta rozteč. Šloby to řeknu ještě o nějaký ten centimetr. Každá strana teoreticky o 5 cm. Takže to jsou obě kola o 10, takže teď je tam 61 cm rozteč, takže by bylo možné se dostat na 71 cm. Ale i kvůli tomu příslušenství zvary nebo stery, takže těch 61 61, 62, no, je to tak. Takže já mám hotovo a loučím se, ahoj.